naším tisíce radí dobré. Ale nevím, jestli to úplně neudělá. Maťa, pojď! To se neboj. Ta černá děka, taková rozházená. Takový driver, zase všimnou té stopaní, ne? Maťa, pojď! Zaber ti kilo! Zatáhni to ale! Pojď, pojď, pojď ještě, pojď! Kousni se ještě, pojď! A zaber, zaber, zaber ještě kolena, pojď, drž to, drž to, drž to! Pojď ale, pojď! Kristina Kubová z Porubí.